Budeme dělat svíčkovou z vepřového masa. Budeme na to potřebovat kořenovou zeleninu a maso. Takže dáme si olej a na to dáme kořenovou zeleninu. A je to. A šlichtičku máme hotovou. Vařte se šlechtičkářem prorokem Jiřím Láskou. A máme tady soutěž. Uvař si svoji vlastní šlechtičku. Svíčková z vepřového masa na smetaně je hotová. Stačí jenom ochutnat. Já to viděl, že to praskne. Máma má dneska narozeniny. A k narozeninám jsem mámě udělal tuto svíčkovou, kterou má ráda. Máma má narozeniny. Ale Jirko. A my jí přejeme všechno nejlepší k narozeninám. No. Tak pojď. Já ti dělám svíčkovou. No, to je k tvým narozeninám. Jo, budu mít svíčkovou. Budeš mít svíčkovou, no. No, to voní jako svíčková. Jak to tak voní, tak jako svíčková? No, voní, no. Jo? Jo, to je hotový už? No. Ty šikovný teda, Jirko. Co děláš 4 hodiny? 4 hodiny. To máme mi dobrotu teda. Ty máš hlad? Dal bych si teda ten, tu... Svíčeš, já nemám hlad. Já jsem měl 2 rohlíky s medem, pomazánkou, medovou. Tak mě dej 3 knedlíky, když ne 2. Tak si ukrojíš, ne? Ukrojím, jo. Ale tady máš dárky. Dárky? No tak běž dál, podle balónku. Kotičko. Kočce jeden už prasknul. Tak. Tady máš dárky. Mám... Co? Tady Jirko. Co? A tady? Máš... A ještě druhý obrázek. No. No. Co to je? Ten obrázek je trochu tady zprasklej malinko. No. Ale jinak je celý. A kdo to koupil? Kdo to přidal? To jsem sehnal. Jak chutnala, jaký chutnala šlechtička Jiřího Lásky? Výborný a milion těch jedniček a taky z těch dárků jsem měla radost. Pomeneme na brusinky.